Maminka Alena. Ty jsi měla někdy maminku Alenu? To už bylo dávno. A kdy dávno? To bylo podruhé, když jsem byla malá. To bylo podruhé, když jsi byla malá, jo? Aha. Jako ještě předtím, a ty jsi měla maminku Alenu, jo? Jo, A jak ale to bylo už dávno. Aha. A můžeš mi říct, kdy dávno? Podruhé. Jak jako podruhý? Podruhé, když bylo léto. Aha. Alenu. Ano. Aha. A jak ta maminka Alena vypadá? Ale měla fousy. Měla fousy ta Alena, jo? A měla tady i fousy. Hele, a teď, dobře, takže měla chlupy jako nějaký Jo, na nohou. chlupy. Aha, že byla chlupatá, tvoje maminka, ale teď máš jenom mě, teď máš jenom mě maminku a jinou maminku přece nemáš. Ale jsem byla malá, to jsem měla